ty jsi, jako, měl dost jako úspěch, tak a chtěla bych příště udělat fazole, že bylo to tak, jo. Tak jsem si na to dneska vzpomněl ve chvíli, kdy jsem sedal před barákem do auta, jo. Takže fazole nejsou, ale já je přivezu příště. Je ne, chili con carne, jo, znáte, a já dělám nejlepší ve vesmíru, že. Takže vám dám aspoň píseň o fazolích. Nebo takhle, já jsem chtěl napsat píseň o fazolích, ale jsou pouze v prvním řádku a pak se mi ten text dostal někam úplně jinam, takže je to už pak o věcech zcela nesouvisejících, ale název jsem nechal, takže fazolé.